ale on by se udělal i takhle v letadle tady s kolegou, že by letěli vzhůru za chvíli. To je sice montáž, ale dá se čekat, že pan Škromach by si udělal ještě rozlučkový selfiečko. No, prosím, dejte nám to další. Chceme lidi vychovat hajla náměstkyně ministra kontroly kotlů v domácnostech. To, že nám budou chodit do bytu kontrolovat, jaký máme kotle, ta paní si skutečně myslí, že mají právo nás vychovávat. Nemáte, paní. Další. Tohle je to, co jsem říkal, ne, že by byli tak poctiví, ale jsou chytří. Čeští politici jsou mazaní, proto nejsou ve skandálu daňových rájů vidět, říká novinářka. Mají to většinou na akcie na doručitele, ty tam dávají právníci, hodně to projedou, v tom jsou Češi dobrý. Mimo jiný, Putin i tady švagr toho čínského prezidenta, ty oba mají prachy v Panama Papers. No, to si myslím, že... A nebudou to malý peníze? Budou to veliký peníze a myslím si, že by jim to nemělo projít. No projde, protože v Číně se o tom nic nepíše a v Rusku napsali, že to typická putinofobie. No jo, ale ono to je blízko i našemu prezidentovi. No, samozřejmě, protože on se přece vracel letadlem z Číny jednoho našeho významného podnikatele. Kamera, říkej jména, na to jsou jména. Já se bojím, aby mě nezavřeli. No, stejně tě zavřou, když jsi vyháněl Rusy odsud. No, ale víš co? Já jsem tě sem proto pozval. No, ale víš co? Ještě jsem ho viděl tam a pak ho zavřeli a pak i toho Krause. No, ale oni mě nezavřou a naopak budu mít práci zase. Jo, no. Myslíš? No. Jakou? No, s dalším vyháněním. Jo, takhle. No, zase stěhovačku budeš dělat. Bude, protože každý nový prezident, který nastoupí po Miloši Zemanovi, tak prostě bude muset demontovat tohleto souručenství pekla, jako. No počkej, ale teď jde o to. A to bude těžký, protože mezi tím se to hospodářsky propojí, Slávy a všechny ty Martinský paláce a Živnobanka, to všechno už jako nám patřit nebude. Nějaký řeči o rodinném stříbru jsme úplně pozapomněli, že jo, to letí jo. Prostě, to letí všechno daleko přes moře. No a to nebude moc pokračovat do nekonečna. Já si myslím, že si tím vysloužíme takový posměch normálních zemí, normálních zemí, říkám, tedy netotalitních anebo nekomunistických, že budeme muset potom ustoupit jako v tomhletom pevném obětí, do kterého se teďko vrháme. Tak pro tebe to musí být trošku těžší než pro někoho jiného. Ty jsi byl vlastně u začátku budování nové politiky v blízkosti Václava Havla. Tady jsi měl tu aktivitu, vlastně odchod sovětských vojsk. Prosím tě, jak to tenkrát šlo, když to dojednával? No to šlo dobře, protože to byla věc takzvaně celonárodního konsenzu. Jo. Komunisté by bývali proti tomu mohli protestovat, ale na to se nezmohli. Zbytek národa 100% byl pro. Tak to byl jeden vlastně takový poslední úkol, který byl konsenzuální. Dělalo se to dobře, ale musím říct, že už tehdy jsme bojovali proti kremelským jestřábům, kteří to chtěli zpomalit, někteří dokonce zarazit a už v té době neváhali označit Gorbačovu politiku jako bláznivou a vedoucí k rozvratu. Mm-hmm. No ale náš generál Vorobjov, říkám náš, když to byl sovětský generál, který tady vedl tu skupinu, střední skupinu sovětských vojsk, stál na naší straně a řekl, že pokud on bude ve funkci, tak prostě ten odchod proběhne přesně tak, byl naplánován. A my jsme takovou vlastně skulinou dějinou proklouzli do té svobody a asi nemusím spekulovat příliš, že kdyby se to natáhlo a dostal se mezi tím Putin k moci, no tak ten přece lituje toho rozpadu Sovětského svazu. A kdyby se tady ta vojska zdržela, tak kdo ví, jak by to tu vypadalo dneska. To už by tady ty Číňani nebyly. No a jinak se vám to líbilo? Celý ten proces misí. Třeba. Jo. Je líbilo moc. Jo. Misí proces. Vy jste někam jeli, tam vás trénovali. No já jsem největší strach měla z takový tý dívčí party, protože... Z dívčí party, jako se všema holkama, co jste podjeli? No, protože mezi holkama to většinou moc neklepe. Jak to? Tak je to komplikovanější než mezi chlapama. To nevím, fakt. A co se tam děje? No tak dějou se tam... No to já právě nevím, protože my jsme měli partu skvělou. Jo, tady ještě nebyla mis, která by neřekla, že měli něco jiného než skvělou partu. No to je pravda, ale my jsme ji fakt měli. Fakt měli, jo. My teda s chlapama takhle máme pořád skvělou partu. A čím jsme šetší, tím je skvělejší, ale... takže z toho se bála, ale bylo to dobrý, jo. Jak se to projevovalo, že jste jako byli kamarádky, legrace? Přesně. Jo, učili vás něco? Učili jsme se chodit. Chodit? Jste tam přijeli v leže?
Jo? Já nevím, jak se zatáčí doleva. Učili vás, a jako chodit pomalu. Jo. To mě taky učili. A? Šel jsem do díry. Toto zvláštní antré jsem si trénoval několik dní. No, to jsem lhal. Vážně, já myslím, že to bylo... Ne, já jsem spadl do díry, víte. Ale to nebudeme teď řešit tady. No, čili vás učili chodit, a co vás se ještě učili? Tak měli jsme spoustu focení. No ne, ale taky přece vás neučili jenom chodit. Jako taky nějaký projekt. Ano. Vystupování. Jo. Vystupování. A co třeba? Takhle, kdo vás to učil? Naše patronka Iva Kubelková se nás vzala do parády třeba na Čapem hnízdě, tam jsme měli už lekce. A přípravy na samotný finále. Přípravy na samotný finále. Hmm. No a to bylo teda, jak chodit? Učili jste se to, jak poděkovat třeba, když vyhrajete? No, učili jsme se taky etiketě, protože jsme měli jsme ples v opeře, tak nás učili, jakým příborem co krájet. A... Jo, nervat maso. No, je dobrý. No ne, ale, no tak to je jasný, to chápu. Byl to nervák nějak potom, když jste byli na plese v opeře? No nebyl, protože jsem se koukla kolem sebe a viděla jsem, že každý tasí jenom jeden příbor, tak jsem si říkala, no tak to asi se tady tak... No to vypadá, že letos bylo nějaký chudší pohoštění, ne? Když byl jenom jeden příbor. Ne, já jsem ty pokrmy moc nestihla. Hlavně jako... No a škola teďko teda, to se uvidí, kvůli kreditům, povinnosti máte jako miska. Pojedete taky reprezentovat, nebo jak to je? Jo. Pojedu. A kam pojedete? No dneska mi teďka volal, že by to mělo být v Budapešti. Tak no. Říkala, jestli nejsem zklamaná. Tak jsem říkala, že úplně ne, že se dost dobře nedokáže představit, že bych sama vyrazila do LA. No tak byste tam nemusela vyrazit sama. No loni to právě bylo v LA a já myslím, že se tam vyráží sám. No v některých případech může taťka jet. To je pravda. A musí ale dělat, že jako nejede, nebo co? Jako, že nemůže tam být, když vás fotějí, že jo, tak tam nemůže být. No a taky vás, co tam bylo, já už jsem to další dobu neviděl, máte ty... Takže vy jste se nekoukal. Ne, to jsem se fakt nekoukal. A víte pro? Já věděl, že vás uvidím tady a líp teda, jako... No, a teď to dělal Marej s Boučkem, který se vám zdál takový jako blížší. Jaký? No to já nevím. Oni jsou super oba. Jsou super oba, no a některý vám si je blížší, ne? Nebo můžeme, jestli vám je to lepší říct, který vám jako takový cizejší? Ne, oni to jsou partiáci, já je nemůžu takhle rozdělit. Můžete, jednoho z nich by to mrzelo, to nejde. Vy byste takovýhle dobračisko? No. A fakt myslíte, že by to nějak hodně mrzelo? Asi. Tak já nevím, každý má něco do sebe. No to každý. To i my máme něco do sebe. Teď máme v sobě dokonce štrůdla. No já tak, prosím vás, a co mají teda do sebe? Tak to odlište. Tak Libor. Myslíte Boučka? Libor Bouček. Je... Já tak já začnu jíst. Leošem. Jste řekla Libor a začnete Leošem. To všechno hraje na toho sympatiáka. Jo. A Libor... Libor, jo, Libor. Ne, ona, Leoš. To bylo... Leoš. Ten už to má bordel. Je mladistvý duch, ale stačí jedna věta. Pardon, Andrejo, vám je teďko kolik let? 21. No, on se cítí na 14. On je o 7 let mladší. No to já, když se cítí. Ale o toho Libora, jak je to s tím Liborem? Ne, ale tak to dopovíme, no. Začala Liborem, pak skočila na Leoše. No tak já bych to nechala. Ne, pojďte. Ten to hraje na sympatiáka, a na co to hraje teda Libor? Libor to hraje na ostrovtip.
Jo, takhle, no a tak to je ideální. Nezlobíte se, že jsem vám použila jedno slůvko? Ne, ne. Se tam zákulisí hrozně zanibilo. Tak, kdybyste mluvila na mě, jo? Tady sedím jak osel, hele. A neslyším, aha. Tak chvilku to vydržte a pak to můžete tady s mladíkem do programu. I když pozor, máme 21, jste říkal? No tak to ještě máte jako 49 let času, než ho začnete zajímat. No, ale... No, tak vy jste s tím neměla problém. Ne, určitě ne. Že ne? A byly tam nějaký holky, co nikdy nepromluvili vůbec za tu dobu? Takový tam bývají. Při hře? Ne, myslím celou tu dobu, co jste spolu byli. No tak jsou tam, většinou tam jsou takový jako typy, co se víc prosazují, než ty ostatní. Ty zářejí zase něčím jiným, než ostrovtipem. Jako či? Jako třeba svojí hezkou tváří na fotkách. Jako... Teď jsem se do toho trošku zamotala. Jsme v Tajsku nebo na finále? Tak jsme na Poříč. Ale... Ne, já jsem se ptal, jestli jsou tam nějaký holky, co třeba za ten měsíc vůbec nepromluvili, že jo? Ne, tak každý občas se vyjádří. No, ale někdo se... poskromnul a někdo no. má... Plnou. A vy jste patřila ke který kategorii? Plnou nebo poskromnou? Takový zlatý střed. Zlatý střed. Hmm. Ale problém s tím nemáte, jak je tady vidět, že ne? No, ono záleží. Na karmě. Na karmě? Do toho táte topení? Tak... jako, vy poznáte karmu toho druhého? Ne, to vycítíte v sobě. Jestli vám to jde, nebo se držíte zpátky. Jo, takhle. Tak v tomhle já nejedu ani. A co teď cítíte? Teď mám smíšené pocity. To nám do toho leze von s karmou asi. No počkej, jako já mám karmu? No ne, to se neptej právě. No ale vy jste, na tohle věříte, na tu karmu jako? Na tu svoji nebo na tu toho druhýho? No tak občas se mi stane, že se cítím v pohodě. No, takže se vám občas takže, stane. Takže předpokládám, že mám karmu. No to máte asi. No takhle, on má prý karmu každý. No, ale... Někdo má ale blbou karmičku takovou. A někdo je karmák jako... No, a vy když se cítíte dobře... Tak. No já se ptám. Tak myslíte, že máte dobrou karmu? Předpokládám. A teď třeba máte smíšený pocit. Znamená trošku dobře, trošku blbě. A proč? Tak... No a proč? Tak tady já jsem nikdy v takovýhle show nebyla. Šo? Ne, to já chápu. Šo. To vás rozesmál. No, tak snažíme se tady udělat trošku show. Já ne. Já ne. Vy jo? Ne. 12 až 15 tisíc let. A teď ten software, kdo dělal ten software? Náš úžasný tým, pár členů je i tady, tak zdravím. Jo. A náš úžasný tým našich vývojářů. A my jsme dobrý v softwaru, teda já si to myslím, no, jako Češi. No, určitě. Že jo? Ono je to dobrý, já teda nerad generalizuju. Já v tomhle rád generalizuju. Já vím. Tak ne, já vás takhle zkusím vyvážit. Ne, ale musím říct, že Češi... že na to máme talent. Ten problém, který se zdá občas složitý a to řešení, který první člověk napadne, je složitý, tak Češi to dokážou v podstatě jako obejít a... No. Ochcat, bych tak řekl, omlouvám se. Mně se líbilo, že jste to řekl spisovně, ochcat. A to já si potrpím. Žádný vulgar. Že se to pokusí ochcat, tedy, jak říkáte, ale to je jaksi trošku národní zvyk, který v mnoha věcech je nemravný a nekalý, ale u softwaru to přináší ohromný efekt, ne? No.
A nebo je to takový druh chytrosti? To je ta nečekaná přihrávka v hokeji, ve fotbale. Přesně tak. Že jo. No a čili vlastně to dělali teda lidi, který jste znal? V podstatě prvního vývojáře jsem našel na inzerát. Jo. Vlastně prvních několik vývojářů přišlo na inzerát. Jo. To bylo strašně štěstí. A vy jste jim dal to zadání? Jako? Já jsem, jako, když jsem byl malej, tak jsem trošičku koketoval s programováním, takže sám bych to nedokázal vyrobit, ale věděl jsem, jak jim to vysvětlit, takže, takže dal jsem to zadání, ale oni se toho samozřejmě chytli a rozvinuli to do výšin a do takové komplexity, kterou já už si nedovedu ani představit sám. No a prosím vás, a co konkurence, teď já jsem si říkal, no co teď ty letenky to prodává tolik firem, že jo? No. Máte přelet, kolik je jich? Tisíce. Tisíce? No. No tak to je docela honička v tom bobstát, že jo? Je to honička, ale my jsme furt o několik kroků a o několik let napřed, protože my jsme s tímhletím kombinováním začali úplně první před 4 rokama. Mm-hmm. A od té doby slýchám různě z trhu zprávy, že se o to strašně moc firem snaží. Aha. A zatím se to ještě nikomu nepovedlo. A my mezi tím už to 4 roky děláme. Takže každý den, kdy se to ještě nikomu nepovedlo, tak jsme zase prostě odem pokročili. No. No a řekněte mi ještě, tak máte tak spočítaný, o kolik přijde u vás letenka levnější než v průměru jiných? V průměru, on se to moc počítat nedá, protože na některé trasy jsme dražší než ostatní, na které jsme levnější. Aktuálně jsme tak na 10 až 15% tras levnější, což se zdá jako málo, ale ono, ten celkový trh je 1 000 miliard eur za rok. Takže ono, kdybychom, ten celý trh letenek. Takže kdybychom urvali prostě bytěm třeba 1% z tohohle trhu celého, tak je tak to je prostě docela hodně dobrý. No. No, ale a kromě toho, že jste teda tohle založil, tak vy jste teď nějak hrozně pracoval, teď říkáte, že jste nějak zvolnil tempo. Už byla potřeba, no. A už toho bylo moc. My jsme pracovali s klukama třeba 20-22 hodin denně a potom chvilinku spánku a pak zase prostě furt dokola. A už jsem začal cítit, že to úplně není pro moje zdraví a ani pro zdraví kolegů úplně dobrý. Takže teď jsme tam nahodili takový zdravý životní styl, kluci se sázejí, kdo bude mít vlastně i s holkama, kdo bude mít lepší břišní svaly. Vlastně teď v pátek nebo ve čtvrtek bylo vyhlášení slavnostní a tak. Takže, pardon, jak to měříte? Se měříte s holkama dohromady nějak? Jo. Teďko, teď mám telefon, bych vám mohl ukázat fotku, vypadá to moc pěkně. Jo. No. No ale jinak vlastně, když si do telefonu stáhnu vaši aplikaci, tak s váma můžu objednávat. Jo. Jen to sviští. Kamkoliv, kdykoliv. A teda u 10 až 15% to bude levnější než u těch ostatních a někde zatím to je třeba trošku dražší, jo? Někde je trošku dražší, ale na tom taky pracujeme a během 3 až 6 měsíců už bychom měli být nejlevnější úplně na všechno. Na všechno? No. No, ale tak ono se zatím tak daří a tohle to je taky klíčový, ne? Že to je aplikace, dělají toho lidi asi hlavně z telefonu nebo to dělají z počítačů? Je to tak 50 na 50, 50 globálně, například v Americe už je to 60% telefon, jo. A 40% ten desktop. A je to podle trhu. No a to je taky zajímavý. A v Americe, no, tak vy jste vlastně v Americe taky, no vy jste všude, že? No jasně. A kde je nejvíc objednávek? Z té Ameriky. Máme asi, ale není to jako, že by to byla nějaká výrazná většina, asi 22% našich tržeb jde z Ameriky. A potom jsme hodně východní, samozřejmě hodně úspěšní, samozřejmě v západní Evropě, Skandinávie, a východní Asie, trošku Rusko. A teď hodně rosteme v Jižní Americe. Jo. No.